máte fakt rádi hory, tak by vás tady tohle mohlo zajímat. Jsme nový videoportál Nahoru TV a pravidelně publikujeme rozhovory s osobnostmi z horského a sportovního prostředí. Od našeho startu v minulém roce jsme vypustili do světa třeba rozhovor s extrémním sportovcem Tomášem Petrečkem, se kterým jsme si povídali třeba o halucinacích na závodech typu Adventure Race. Když vám začne člověk tvrdit, že tam pašujeme drogy, jo, třeba v Jižní Americe, a on to myslí smrtelně vážně, to není jako, že on si dělá srandu, on to myslí opravdu vážně a že musíme vytáhnout, že musíme vylít vodu, že máme otrávenou vodu, že musíme telefony, simky z telefonu vyhodit. S cyklocestovatelem a chatařem Beskydské chaty Prašiva jsme si povídali o tom, kdo je větší brzda při cyklocestování. S dítětem se dá cestovat neomezeně dlouho, záleží, jak dlouho jsou ochotní prostě tohle jakoby podniknout rodiče. To dítě totiž vůbec není žádná brzda v žádném cestování, v žádných takových aktivitách. Brzdou jsou obvykle jenom rodiče. Nebo se čtyřnásobným vítězem kultovního závodu Beskydská sedmička jsme si povídali o tom, kdo koho vlastně obdivuje. To jsou pro mě hrdinové, jo? Protože jako my už jsme na oběd v cíli, ale oni tam pak ještě třeba jsou 12 hodin na té trase a to já obdivuju, tady toto. Pokračování našeho projektu v letošním roce je však trošku na hraně. Natáčení rozhovoru není vlastně vůbec levná záležitost a právě proto potřebujeme vaši pomoc. Chceme prostě přinést do Česka něco nového, nový formát, nový audiovizuální prostor, něco jako takovou horskou DVTV. A to všechno společně s Alešem a Lukášem. Pokud vám dává tento projekt smysl, tak budeme moc rádi, když nás podpoříte na Donio. Mějte se hezky, já jdu nahoru. Ahoj.